Takže dobrý den lidi, vítám vás u nového videa, tady Kubax. Omlouvám se, že jsem měsíc nevydal video a tím se vám moc omlouvám. Mám totiž moc naflákaný prázdniny, takže vždycky každý prázdniny budu mít to naflákaný, takže přes prázdniny nebudu moc vydávat videa. A dneska jsem si pro vás připravil Minecraft, tak jdem do toho. Tak jsme tady. Žádnou bonus čestku jsem si nedával. Hele, krávy. Mohli bychom ulovit pro maso. Když tak, když divně mluvil, tak to je, že jsou po horečkách nebo po nemoci. Uděláme si brnění. Sulevej. Zabiju 24 kráv. No, chtěl bych, abych měl na full brnko. Čau. Zemní. Že se nestydíš. Že se vůbec nestydíš. Nedoropeš mi žádnou kůži. Pojď sem. Ach jo. K ničemu. Aspoň se natrhám žlutý kytičky pro barvivo. 3, 5. Pět až teď. 6, 7. 6, 7 to nebudu zmiňovat. Aha, to je kůlné kráva. Vidíš to? Chtěl bych se ochočit koníčka. A nemám. Za prvý jablíčka. A jak se tomu říká? To prostě vodítko. Těž. Ne. Teď chci získat ovce. Bílý ale. Počkat. Crafting. Dobrý, se udělal to barvivo. Jo, mám tu nejnovější verzi. Co zatím mám? No, co zatím je?
Tak, ovečky. Potřebuji postýlku. Tak, a pojď sem. Ne, nechodánky. A bum, bum, bum. To vyšlo. A barvivo na postel. To bych udělal. Chtěl bych oranžový. A tady nejsou oranžový kytky, ale pumpky nevidím. Z nich se myslím nedá dát barvivo. Tak dáme třeba modrou. To je taková hezká. Tak, počkat, se nabarvím vlnu. Aha, to je hezká. Já bych se zakopal někam do kopce. Tady to vypadá dobře. Tady to je vhodný kandidát, jenom si udělám nástroje. Štýky. Šup. Se mnou udělat lopatu. Udělám si ji, protože je tu štěrk. A ještě nějaký brnko. Takže, co bych udělal? Jasně, židli. Chestplate ne. Můžu, proč na tohle? A nevím, proč jsem jich vydal 7 těch barviv. To tu takhle nechám. Tady není kámen. To ne. Jo, je. Výhra. Tak a jdu si udělat. Počkej. 3, 6. Já jsem blbej. 7 kamene. 9. Potřebuju kamene. Kolik ho mám? 6, 7, 8, 9. Počkej, co to je? Si udělám postel. Ach jo. A stejně to píše dobrou noc. Dobré ráno. Jdu si vylepšit nástroje. Šup.
Šup. Lopatu si nechám dřevěnou a udělám si meč. Tak. Mám tam respawn point? Jo. Co bych udělal? Sublob. Jasně, že si udělá dům. Takže dveře. Udělám si čestku. Tam si dám věci. A tady ty na. Tohle. Flintem si udělám torčku, jestli jde. Doufám, že jde. Flint. Ach jo. Stick. Šup. Šup. Šup, šup. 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 Tak. Ach jo. No. Jsem si zrovna přestěhoval tam, kde jsou stromy. To je skvělý. Měl bych se najíst. Ach jo. Tak. Zpátky do čistky. Když jsem si měl udělat pec. Ale aspoň tu mám horu. Kde těžit. Mám tu jiné přátelé. Iron jdu těžit, ale kámen prvně. Pět, 6, 8. Nepotřebuju víc. Kde uhlí? Tam ale. Škoda, že jsem tam nechal tu lopatu. První iron. Tam je kop. Nevím, co tam je. Ale další iron. Propast tam myslím není. Dobrý. Tak 5 ironů, to je krása.
Tak. Kde je to uhlí? Počkej, kde je to uhlí? Fakt? A jo, to ne. Chybička. Čau, zombíku. Nečekal jsem, že druhý den byl tak dobrý. No. A jo, já to uhlí mám. Tady je. Jak daleko to pokračuje? Já se možná půjdu vyspat. Až budu moct. A jo. Se mi zdalo, že je tma, ale i tak zapadá slunce. Jdu si pro stromek. Tam je lesař. Do prčic. To je plán. Nazbírat si co nejvíc saplinku a vypěstovat si je doma. No ne doma. Kolem domu. Je tu něco? Plus zadě tu saplink. Nebo aspoň jablíčko. Steak. Bezva. Jo, saplink. Steak. Nevadí. Počkej. A jo, já jsem si, že tam je saplink. Tak. Tady dám teď ten oglok a tady takhle to vyplním. Jdu se vyspat. Do prčic. Nevadí, aspoň si udělám pec. Pec. Tu si dám takhle to. Já se vyspím. Nějaký problém? Vyspí se. Ne. Tak kdy bude noc? Tobě ti je přeje, že tohle to je
Tobě postavě přijde, že tohle a Minecrafte mně přijde, že tohle to není noc. To je noc. Už. Co to je? Nic. Já půjdu asi kutat dřevo. Já vyrazím asi do lesa. Dělej. Dělej. Jsem si měl vypít to železo, nebo se ho vůbec nebrat. A je to uhlí. Ovce, ty teďkom nechci. Já jdu do lesa. Jdu kutat. Už jsou tady konečně. Do prčic. Dělej. Kut. Dělej. Proč to kopu krumpáčem? Počkej. To se asi seklo. Ta prasklina. To byl trable s tím zas. No, tak nebudou. Vlastně nechci. To bude mít úspěch a poprosíte si o další díl. Bude mě stačit zhruba 3 lajky na tohle a natočím další Minecraft. 2 až 3 lajky. A kdybyste chtěli a líbilo by se vám to, můžete dát i víc. Plácnu šíleně třeba 500. Záleží jen na vás. A taky bych chtěl dosáhnout 50 odběratelů plus. Takže aby jsme dosáhli 50 odběratelů, tak byste prosím, mě to udělá strašnou radost a vás to nic nestojí, tak můžete kliknout pod videem tlačítko odebírat a můžete si dát i zvoneček, ať vám žádný moje video neunikne. Kde je můj dům? Tak jsem možná s těma 2 stakama lhal. Já tady je víra. Ježiši. Tak, jdu si vylepšit svůj dům. Šup.
Šup. Šup. Já jsem blub. Počkejte chvíli. Jo, nechci, aby byla moje ségra slyšet do videa, protože to se tam furt směje. Asi... Ne, nejsem spokojen. Takže asi teďkom jsem spokojený se svým domem, tak... Dobrý. Takhle to tu vypadá. Já si udělat to styk a torčky. Já jsem blbej. A udělám si... No. Nic jsem neřekl. Nic jsem neřekl. Počkej, naproti. Šup, šup. Šup. Dobrý. A pardon, že tak kašlu. Musím vypéct železo. A pak nevím, co dělat. Ségra mě štve. Furt se řechtá blbě a bojím se, že to jde slyšet i ve videu. Tak. Kaš. To bude z taků. A přesně 1 a 4 staky. A jo, tak jsem si uvědomil, že i jeden to log jsou 4 bloky, což 64 bloků táplenku, tak 64 logů, tak je 4x64 bloků. Takže jsem mohl počítat, takže když měl fakt ty 2 staky, tak bych měl 8 staků. Tak dohořelo, jo, přesně 5. Venku zase něco pípe. Já nemůžu natočit v klidu video. Bomba. Ještě do toho je noc. Takže si můžete poslechnout pípání, jestli to půjde slyšet. A ty přestaneš. Nemám tě rád. Tak. Takže s tou bombou tolik železa, tolik dřeva bych ukončil video. A zatím čau. Čau. Čau.